se směješ, ty bláznivá? Jak ti to sluší? Co to je? Příště nejist, co ti nepatří. A tak, počkat, to je tvoje práce. No počkej, to si spočítám. Vypadáš jako čert. Já nejsem žádný čert, já jsem voják, ty hloupá. Voják je horší než čert. Ještě včera jich tu byla celá armáda. Nepatříš ty taky k ním? Samozřejmě, ale my jsme tu bitvu vyhráli. A co si za to koupíš? Leda ty rohy? No. Ty máš zadarmo. Tak ty se mi budeš ještě posmívat. Ale honem mi od té krásy pomoc. Slyšíš? Stejně je to tvůj strom. Můj není. Ale znám ho, je to šprýmač. Kdybys mě byl o to jablko požádal, žádné rohy by ti nenarostly. Tak umíš mi pomoct, nebo ne? Směsí. Ty myslíš, že jsem na hlavu, co mi naroste potom? Kančí tesáky, nebo ptačí pařáty, nebo koňská kopita? Tak co, spokojen? Děkuju ti. Jak ti říkají? Čírka. Já? A tobě? No, mě říkají králíček. No králíček, no. No, to se k tobě hodí. No co? Aby jsi věděla, říkají mi tak, protože jednou budu král. V království za sedmerou louží a devaterou krčí hromádkou. A celou tu obrovskou říši na noc přikrývají kapesníkem. Jen se posmívej. Náhodou prorokovali mi to sudičky. Ještěli mi to z karet. I ve hvězdách je to napsaný. Tak ty umíš číst ve hvězdách. A vemu si opravdovskou princeznu, abys věděla. Jo. A dostanu s ní celý království. No já ti to závidět nebudu. Ale teď máš hlad a žízeň, viď? No, teď mám hlad, že bys něco jí plandy. Tak se posaď. Ale ta princezna ještě chvilku počká. A to ty žiješ takhle sama? Maminka umřela, když jsem se narodila. A tatínek a dva bratři leží na dně moře. Měla by se zdát. Člověku samotnému je smutno. Ty tomu nějak rozumíš. Chybí ti věno? Věno mám. Moře mi sem připlavilo v truhlici tady tenhle plášť. A měšec. Rovných 5 dukátů. Podívej. Cože, 5 dukátů? To nerozumím. Nevěsta bohatá, pěkná, žije tady jako kůl v plotě. To bych musela najít někoho podle své chuti. Nejsi ty trošku vybíravá. Taky bych musela být po chuti já jemu. Prosím tě, holka s chalupou, s 5 dukátama. Ty bys jsi mě vzal? Nerozmýšlel bych se ani minutu. Když já si ale musím vzít tu princeznu. Mám to v sudbě, víš? Zapomněla jsem. No, já musím jít ještě vytáhnout vrše. Počkej, já už taky musím jít. Děkuju ti pěkně za jídlo. Jo, kdybych náhodou potkal nějakého šikovného mládence, tak
Já ti ho sem pošlu, jo? Nezapomeň. Přeju hezký dobrý večer. Smím dál? Je tu někdo? Nebojte se mě. Mám jenom hlad. A taky bych se rád něčeho napil. Jo, děkuju pěkně, ať jste kdo jste. Jsem Ludovína, dcera krále Nizozemského. Princezna. Zakletá princezna. A ty jsi ten, na kterého už tak dlouho čekám. Na mě čekáš? Opravdu na mě? A proč? Protože mě vysvobodíš a já si tě pak vezmu za muže. Za muže? Já to věděl, no prosím, to suchy, kde princezno Ludovíno, už dám pro tebe všecko na světě. Tam za zlatou mříží na truhle je živůtek. Můj živůtek. Přines mi ho. Také je tam sukně. Moje sukně. A nezapomeň na punčochy a střevičky. A pospěch si, prosím. Počkej. Není to snadné, nebudeš se bát? No, nejsem věchýtek ani padavka, jsem voják. A seš mi souzená, vezmu si tě. Thank you.
Rychle! Jak se ti líbí? Člověk bez tvé krásy přišel o oči. Vysvobodil jsi mě a já tě udělám šťastným. Těš se, vojáku. Já se těším, Ludovínu, já se strašně těším. Jestli pak víš, jak mě říkali doteďka. Pověz mi to, můj nastávající. Říkali mi králíčku, ale už brzy přijde doba, kdy mě budou říkat král, viď? Těš se, vojáku. Klidně se tu vyspi. Ještě nepřišel ten pravý čas. Ale ty... O mě se neboj. Zítra ráno si pro tebe přijedu v kočáře. V kočáře? Jistě. Ale nesmíš zaspat. Jinak mě už nikdy neuvidíš. Neboj se, nezamhouřím oka. Ale aby se mi líp čekalo, dej mi na dobrou noc pusu. Ach, rytíři. Trpělivost není zrovna to jectnost. Ale dobrá, abys neřekl, že se upejpám. Počkej. Zasloužíš si ještě skleničku něčeho dobrého. Na tvoje zdravíčková sladká nevěsto a na naši šťastnou svatbu. Ach, na naši šťastnou svatbu. Sladké sny, vojáku. Kdo spí, ten se nemůže ženit. Ten taky zůstane navěky králíčkem. Lavoskopová. Byla tady, viděla jsi? Kdo? Princezna Ludovína přece. To byla princezna? Takže tady byla. Kam šla? Tam? Do moře! Čírko, nedělej si legraci. Představ si, Ludovína je moje nevěsta. Já ji vysvobodil. Já jsem ji vysvobodil ze zakletí a tam všecko rozsekal. Kam šla? Králíčku, říkám ti pravdu. Přihnal se kočár a vjel rovnou na loď. Ta paní vypadala jako vichřice, kdo ví, kde je její konec. Ne, Čírko, Ludovína je krásná. Ta je tak krásná. Až budu králem, vezmu tě k ní za dvorní dámu. Chceš? Ale to se tam nejdřív musím dostat. Bez peněz. Ve vojenském šatě, to bude těžko. Ty máš rád. Jsem do ní blázen. Je to můj osud, Čírko. Nemůžu si pomoct. Jen kdo chce kam. A to mi jen tak pro nic za nic dáš? Plášť ti dám a... Těch 5 dukátů mi vrátíš, až budeš nizozemským králem. Vrátím ti je 100x. Teď už vím, proč ti říkají Čírko. Nic nevíš. Vím, protože jsi Čírko jako ptačí Čírko, protože jsi Čírko. Stejně máš v hlavě jen ten královský trůn. Mnoho štěstí u princezny. Děkuju, Čírko. Tak pojď, ukáž, jak mě budeš slušet.
A? Ještě kdybych tak byl v hlavním městě. Něco jsi ztratil, pane? A nebo máš blechy? Můžete mi říct, kde to jsem, pane? No to je mi otázka, človíčku. Stojíš před palácem našeho nejmilostivějšího krále. Cože? Ano. A s ním zrovna potřebuji mluvit, je to možné? No, jestli tě pustí. A co ty tam vlastně u krále? Vysvobodil jsem princeznu ze zakletí. Jdu si pro její ruku. Ne. Ty jsi vysvobodil princeznu. No ano, přísahám, že mluvím čistou pravdou. Já ti dám dobrou radu, chceš? No. Koukej. S tou svou čistou pravdou okamžitě odtud zmizet! Počkejte. Trhane! Já jsem ji opravdu vysvobodil. Puste mě! Puste mě! Hadrář. Tak. Za tebe se obléknu, abych nebyl trhán. Za tebe si koupím meč z damašské oceny. No a ty zaplatíš koně, ačkoliv sám to asi nepořídíš, ale takhle s kamarádem to možná zvládnete. No a ty, chudinko poslední, ty musíš stačit na jídlo. Hospodo, platím. Tak, co to bylo, vojáčku? Dvě jitrničky, kus uzeného, dva mázy piva, to bude zadarmo, dostanu jeden dukát. Cože, celý dukát? Celý dukát. A teď mi řekněte, co budu jíst potom. Že bych oželel toho koně, ale zase princ bez koně. Což? Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Teď jsem přece čekal, jedním plačil. Že by čírka počítala špatně? A nebo ten měšec je jako ten plášť? To vyzkoušíme. Hej, ty, pojď sem. Tu máš, ať si jednou osladíš život. No? Ale tě, kouš vojákům se ruce nelíbaj. Tak. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Králíčku. A máme po starostech. A to by v tom byl čert, aby tohle princeznu neobněkčila. Hej, hospodo, přátelé! Platím za všechny. Jeste, píte, co hrdlo ráčí, za všechny platím. Přítelíčku, ženich, princezny Ludovíny není zvyklý holedbat si nadarmo. To co? Nevěříte? Nevěříte, tak nevěřte. Já už mám rád. Tak, dvě máme v pořádku a třetí ještě trochu zatížíme, aby nám padaly samé šestky. Králi, veličenstvo, stalo se vám něco? Neřvi hlupáku a sbírej se mnou. Ano, jak poroučíte, výsosti, jak poroučíte. Ale veličenstvo, já jsem přišel podat hlášení o velice podivném cizinci. Celé město o ničem jiném nemluví. Lidé toho naklábosí, můžeme si o něho
s užitkem zajímat i my? Je bohatý. Taky nejsme chudí, sbírej. Ano, veličenstvo. Ale on je pohádkově bohatý. Rozhazuje mezi lidi dukáty plnými hrsty. Můžeme ho zavřít? Zatím se nenašla žádná záminka. Můžeme ho pozvat na kus řeči. To by šlo. Je vznešeně oblečen? A pan král si určitě nezadá. Pozveme ho. Ano. Zařiď to. Jistě. Sbírej, jak poroučíte výsosti? A nekdy veličenstvo? Čím dřív, tím líp. Škoda každého zlaťáku, který padne jinam než do naší pokladny. Sbírej. Ano, výsosti. Veličenstvo, tedy s večeří. Nač plýtvat? Stačí snad partie kostek. Jistě. Víš, co uděláme? Nevím, výsosti. Pan král ho oškube. Velice správně. Ano. Oškubeme ho. Strážník, stejte pod stůl. Tento cizinec je očekával u samého krále. Ano, takhle se mi líbíš mnohem víc než posledně. Díky za doprovod. Prosím, prosím. Šťastné pořízení, pane, šťastné pořízení. Zvláštní. Opravdu zvláštní. Bravo, veličenství. Vyhrávám. Cože? A co kdybychom si teď vyměnili kostky, pane králi? Vyloučeno, jsme na ty svoje zvyklí. A co kdybychom hráli jenom jedněma? Třeba těma vašima? Ne, hra by se tím zdržovala, my máme rádi, když to odsejpá. Správně, veličenství. Dobrá. Hraju zase opět. Co kdybychom sázky zvýšili? Co kdybychom sázky zvýšili? Bohužel. Nad 5 dukátů nemohu jít. To je divné. Není to ani z poloviny tak divné, jako že ses proměnila v draka a já tě vysvobodím. Co se to opovažuješ? Ludovíno, ty ho znáš? Ráno, když měl na mě čekat, spal. Nemusím si ho vzít. Usnul. No tak to sprojel, cizinče, házej. Ale já princeznu chci. Miluju ji. Musím jí dostat, protože je mi souzená. Je to ve hvězdách i v kartách. My karty nehrajeme. Ostatně, jsi vůbec urozeného rodu? Říkají mi králíček. Můj otec byl námořník a já jsem voják. Víš co, králíčku? Dáme ti svou dceru. Pod jednou podmínkou. Když nám necháš svůj měšec. Není můj. Nemůžu ho nikomu dát. Ale půjčit bys mi ho mohl. Co říkáš? Aspoň do svatby. Do svatby. A kdy to bude? Bude. Ale... Co ti to zas přeletělo přes nos? Házej. Co je? Král s princeznou mě očekávají. Král odjel na venkov. On ti o tom neřekl? Jistě, řekl. Ale princezna na mě čeká. Princezna už také odjela. Takže můžeš jít domů. Lžeš, viděl jsem jí u okna. Kdyby věděla, že mě tady zdržuješ, přišel by si o místo. Kdyby věděla, že tě tady zdržuju, byl bych povýšen. Plav. Tak tohle je mi povedené království. Král Šizuňk, princezna zlodějka a dračice a ty lhář. Říkal jsi něco. Máš štěstí, že jsem nic neslyšel. Běž, ať se pryč. Však se uvidí, kdo bude mít poslední slovo.
chci být v komnatách princezny Ludovíny. Zvláštní. 997, 998, 999... Tisíc! Po jednom to jde pomalu, co? Odejdi, nebo začnu křičet. Křič, jak chceš. Je čas myslet na svatbu. Měj rozum. Co pak si dcera nizozemského krále může vzít za muže obyčejného vojáka? No řekni sám. Pomalu vidím, že nemůže. Ale může dcera nizozemského krále obyčejného vojáka okrádat? Může! Král a jeho rodina můžou všecko. Vrať mi ten měšec! Nikdy! Vrať mi ten měšec! Pomoc! Vrať mi ten měšec! Pomoc! Ať jsme umlzeme v Landry! Netušila jsem, že jsi tak mocný. Smíš mi políbit ruku? Nejdřív mi vrať ten měšec. Tady je. Je to pěkná hračička, ale už jsem se jí nabažila. Teď jsi můj pán a vládce. A vezmu si tě, kdykoliv si to budeš přát. Ani nevím. Už jsi mě moc klamala. Musíš mi říct, jak jsi nás mohl tak rychle dopravit až sem. To nejde. To je tajemství. Nebuď li na svoji Ludovínku. No, jsme tady sami, nikdo to neuslyší. Jen já. A opravdu si mě vezmeš? Už ti nebude vadit, že jsem obyčejný voják? A to víš, že mi to nevadí. A co pan král, bude souhlasit? Tatínek udělá všechno, co budu chtít já. Ano? No. Tak dobře. Všecko je v tomhle plášti. Stačí, abych si pomyslel, chci být tam a tam. Když ten plášť mám na sobě, hned tam jsem. To je hodný pláštíček. Ten je moc hodný. Odnesl Ludovínku s králíčkem daleko od lidí. To je hruza, jak jsem ospala. To ta cesta vzduchem, jak mě vítr šlehal do tváří. Co kdybychom si na chvilinku lehli a pláštěm se přikryjeme, chceš? Já chci všechno, co chceš ty. Já jsem tak šťastný, Ludovíno, že to ani říct neumím. Chvilku si odpočineme a potom poletíme zpátky. Tak. Chci být ve svém královském paláci, he? To je doba. Máš dnes prsty jako hrábě. A stejně se tam vrátí. Zavřou tě. Mají svého dost. Proč potřebují vykrádat cizí měšce? Už jim nemáš co nabídnout, nebudou tě šetřit. Leda, že bys... Ale to ne. Počkej, co leda, že bych? To bys asi nepřinesl přes srdce, aby byla Ludovína všem pro smích. Po tom všem, co jsem pro ní vytrpěl? A proč? Třeba proto, abys zmoudřel. Zmoudřel jsem a proto se chci pomstit. Tomu říkáš moudrost, králíčku. Čírku, když já nesnesu pomyšlení, že by zlo a podvod měli vyhrát. To už je lepší. Tak mi porád. Co leda, že bych? No? Dobře se rozhlédnu. Thank you.
dámská jablíčka, hladká, sladká, dámská jablíčka, jsou jako z hedvábí, dámská jablíčka, labužníka přiváví. Dámská jablíčka? Rozumím dobře? To neznám. Víš ty, kdo jsem, trhovče? Samozřejmě. Jsi první dáma v Nizozemí, krásná princezno. Jenom pro tebe mám tohle překvapení. Dámská jablíčka, jako malovaná. Dámská jablíčka. Doteď jsem znala jablíčka jenom panenská, ale dámská. Dej mi ochotná. Kus pět dukátů, vzácná princezno. Pět dukátů? Ty nejsi z levného kraje, ovocnáři. Levné zboží by se snad pro královskou princeznu ani nehodilo. Dobrá. Kupuju celý koš. Dovol svému pokornému služebníkovi ještě malou připomínku. Než začneš jíst, postav se před zrcadlo. Budeš překvapená. Až tě budu potřebovat, zavolám. No zmiz. Vynese, co tady viděl, udělám s ním krátký proces. Tak víš ty konečně někdo pro toho prodavače. Vynikající maska. Opravdu. Dovolte, vzácná princezno, abych vám složil svůj hold. Co to breptáš? Ani jsme nečekali, veličenstvo, že jste si ten dnešní ples představovala jako maškarní. Ale vaši vtipnost by stejně nikdy nikdo nepřekonal. Vyhlašuji vás královnou masek. Ať je princezna Ludovina. Ať je princezna Ludovina. Sláva princezně. Sláva. Nesmírně vám to sluší, veličenstvo. Skvělý pohled.
čemu nerozumíme. Já taky ne, veličenstvo. O jaké maškarním plese to mluvíš? Žádný jsme přece nepořádali. Ale právě začátí se s tím. Překvapení je ten nejlepší kouzel. A vy jste neřekli, že jsem lakomá. Tu máš. Dej si, ať ti slouží. No, dobrou chuť. Otevři pusinku a ať vám slouží. A dobrou chuť. Hned vznešená, tenhle prášek je všech prášků kníže. Nasypu ho do vlasů a bude vyhráno. Ty podvodníku, táhni, odkud jsi přišel. Teď už vím, proč se říká, že všechno zlé je pro něco dobré. Hlavně bych prosil urozenosti nehýbat se, když byste byla tak laskavá, podržela princezně hlavinku, tak bude to raz, dva. Zavřete prosím očička, tak operace bude docela bezbolestná. Ty zesníku, ty vrahu, já nejsem žádná tvoje koza, já jsem princezna. Jeho nejmilostivější, nejvznešenější, nejšlechetnější veličenstvo prohlašuje svoje království za království rohatých. Od této chvíle musí mít všichni obyvatelé naší země na hlavě rohy. A kdo je nemá, ať se je sežene. Je konec hladkohlavosti, doba pokročila. Rohy jsou krásné, rohy jsou naše chlouba, naše pýcha. Rohy jsou znamení dobrého podaného i dobrého pána. Slyšte, slyšte! A kdo slyšel, ať poví sousedovi. Jsem lékař z dálných zemí a slyšel jsem, že vaše princezna potřebuje pomoc. Kdo slyšel i trávu růst, tomu je nejlepší zacpat uši, anebo rovnou uříznout. Kde máš rohy? No kde máš rohy? Každý občan v tomto království musí mít rohy. A ty nejsi občan tohoto království? Ovšem, že jsem. Jeden z nejdůležitějších. A kde máš rohy? U všech rohatých, na mou pravdu. Kde já mám rohy, já se po nějakých poohlednu. Když zařídíš, abych se dostal k princezně Ludovíně, vsadím stoku jedné, že už žádné rohy nebudeš potřebovat. No konec konců bylo by to příjemnější, než nosit rohy celý život jako kozel. Puste ho prosím dovnitř. Ale za branou už si musíš poradit sám. Však já si poradím bez starosti. Pane bezrohý. Jestli se vychloubáš, budeš o hlavu kratší. Při tvé výšce to bude tragédie. No, ale dobrá. Dělej, co dovedeš.
Nejdřív mi musíš ty čertovské výrůstky ukázat, princezno. Ať víš, do čeho se pouštíš, felčare. Vypij to, princezno. Proč nezmizeli úplně? Byli by zmizeli, princezno, ale moc mého elixíru něco ruší. Nějaká tvoje, promiň mi tu opovážlivost, chyba, nepoctivost. Nemáš na svědomí něco, k čemu by se poctivý člověk neměl snížit? Mám takový měšec. Takový na peníze. Někdo ti ho dal? Jeden voják. Zamiloval se do mě, ten měšec mi vnutil. A nebylo to jinak? Nevzala si mu ho náhodou? Tak jak myslíš, když na tom záleží? Jenom pravda uvolní sílu mého sirupu. Ten měšec mi musíš dát. Ráda bych věděla, k čemu ti bude. Starý olezlý měšec. Prosím, princezno. Bohužel, tvé přiznání nemohlo být úplné. Nevzala si tomu vojákovi ještě něco? Ještě jsem mu sebrala plášť. Máš ho? A nemám. V tom případě... Ty jsi krkavec! Žádný lékař! Ber, když jinak nedáš. Jenom si dej pozor, až půjdeš odtud, aby se ti stráže nezeptali, kde jsi k němu přišel. Já odtud nepůjdu, princezna. Bodej! Ještě mi musíš dát napít do třetice. Ale ne, já odtud poletím. Ty? Ano, já. A mohl bych ti ty rohy nechat do smrti smrťoucí. Ale že jsem dobrotisko. A měl jsem tě rád. Měl. A už nemá. Ne. A proč? Protože jsi čertice a ďáblice i bez rohů. Na, vypij to. A nezapomeň na ostatní. Na ostatní se vykašlu, aby zvěděla. Králíčku. Přišel jsem ti vrátit tvé věno. Pomohlo ti aspoň? K té tvé princezně? Pomohlo mi od ní. To je větší víra. Tobě už se princezna Ludovína nelíbí? Ani slyšet o ní nechci. A co království? A nic. Králíček mi říkají, protože jsem tolik nevyrostl. A co hvězdy? Proroctví. Karty. Sudičky. Ach, Čírko, byl jsem hlupý. Můžeš mi to odpustit? Z vlastní pošetilosti se musí vypořádat každý sám a to se ti povedlo, tak není co odpouštět. Čírko, co kdybychom zůstali pořád spolu? Králíčku. Ale to vojenské řemeslo pověsíš na hřebík. Jistě. A ten měšec a ten plášť to zabalíme do truhly a pustíme po vodě. Ale máš pravdu, jako vždycky. A místo kupy dukátů budeme mít? No, kupu práce s tím počítej. A kupu dětí, Čírko.
Thank you.